Hraješ tenisový zápas, na kterém ti hodně záleží a netrefíš balon do kurtu? A přitom ti to včera tak moc šlo? To známe úplně všichni. Jsem Zdeněk z tenisového blogu a dnes si řekneme 10+1 extra tip, jak hrát, když nám to nejde. Opět toto video dělám ve dvou verzích, jedno je pro předplatitele, které je bez reklam, vychází o den dřív a je tam více informací. Pokud vás zajímá, jak se stát předplatitelem, tak dolů hodím odkaz do popisu videa. Ani tak nezáleží na tom, jestli včera jsme hráli dobře a dnes v zápase hrajeme špatně, nebo jestli šlo o to, že v tréninku nám to šlo a teď v zápasu nám to nejde, anebo hrajeme zápas a na začátku nám to šlo a postupně nám to přestalo jít. Tyto tipy, které dnes budeme probírat, platí v každé této situaci. Těch tipů, jak jsem říkal, bude 10+1 extra tip nakonec a právě ten extra tip si myslím, že je ten úplně nejdůležitější. Tak koukejte až do konce videa. A než se dostaneme k těm tipům, mám pro vás jednu radu, takový nultý tip. Je dobré si uvědomit, že každý z nás se setká s tím, že mu to v zápase prostě nejde. A je jedno, jestli jsme rekreační, závodní nebo profesionální hráč. A pak se rozhoduje, kdo je lepší nebo horší právě v tom, jak se dokážeme rychle vypořádat s tím, že nám to v zápase nejde. Ale už pojďme na samotné tipy. Tip číslo 1 je vzít tu skutečnost, že nám to nejde, jako fakt. Nesoustředit se na vztek, že jsme včera hráli neskutečně dobře a dnes nejsme schopni trefit zařízení. Prostě tak to je a je potřeba se s tím vyrovnat. Je lepší zaměřit tu mysl, to soustředění na to, že se s tím dá něco dělat. A třeba využít dnešní seznam tipů. Druhý tip. Je dobré si uvědomit, že i náš soupeř je jenom člověk a taky třeba nemá svůj den. A nebo že mu to v průběhu zápasu přestane chodit do kurtu. A nebo když uvidí, jak nám to nejde, tak třeba nás podcení. Prostě mu neusnadí ten průběh zápasu nějakým poraženeckým myšlením. Tip číslo 3. Hrát to nejsnažší, co je. Pokud mi to nejde, tak se nebudu pokoušet nějaké zázračné údery nebo hrát z každého míče kraťas, nebo něco, co nemám dokonale natrénováno. Daleko lepší je si určit, že třeba všechny míče budu hrát do slabšího úderu soupeře, nebo že všechno budu hrát křížem. Tím nám odpadne jedna starost a budeme se moct líp soustředit třeba na techniku úderu. Čtvrtý tip. Nechtít dávat velké rány. Pokud se snažíme o maximální razanci našich úderů, tak je to většinou na úkor techniky. A z toho pramení další a další chyby, což rozhodně nechceme. Je daleko rozumnější spíš hrát třeba volněji, více na jistotu a tím dát šanci zkazit našemu soupeři, než aby jsme zkazili hned první balonek my. Pátý tip. Soustředit se na brzkou přípravu na úder. Pokud nám to nejde, tak je to většinou tím, že tam děláme u těch úderů nějakou technickou chybu. Proto doporučuji dělat tu přípravu co nejdřív to jde. Být rychlejší na nohách, být u toho úderu radši dřív a hodně brzo udělat nápřah. Toto nám potom strašně moc pomůže nebo usnadní následný úder a potom je větší šance, že neuděláme chybu z takového úderu. A na tu brzkou přípravu, na ten nápřah jsem dělal samostatné video, tak odkaz hodím tady dolů do popisu videa, tak potom koukněte. Šestý tip. Hrát údery ze spodu nahoru. Je to asi ta nejtriviálnější rada, kterou dostávají už malé děti. A v momentě, kdy nám to nejde, tak je ještě o to důležitější. Jde o to, každý náš úder dostat přes síť a do kurtu. A tím, že budeme hrát údery ze spodu nahoru, tak těch chyb uděláme daleko méně. Samozřejmě je ideální tomu úderu dát maximum spinu. Opět díky tomu spinu, té horní rotaci, ty údery spíš poletí vysoko přes síť a spadnou do hloubky soupeřovy půlky kurtu. A tím pádem neuděláme tolik chyb a dáme šanci udělat chybu našemu soupeři. Sedmý tip jde v ruku v ruce s tím šestým a jde o to chodit hodně do kolen u každého našeho úderu. Doporučuji to přehánět s těmi pokrčenými koleny, protože díky tomu potom budeme s nás hrát ty údery ze spodu nahoru, díky tomu dáme i více spinu těm našim úderům a neuděláme tolik chyb, což určitě chceme. Dělal jsem to samostatné video, tak odkaz hodím tady dolů do popisku, tak potom koukněte. Osmý tip už je trošku náročnější fyzicky, ale mám ověřeno, že funguje. A je to projití úderu. Pokud nám to nejde, tak nám většinou stojí nohy, snažíme se do balonku fláknout vší silou a potom z toho vznikají ty chyby. Ale pokud projdeme úder, tak tím získáme větší kontrolu a i větší přesnost a neuděláme tolik chyb. Opět jsem o tom dělal video, odkaz hodím dolů do popisu, tak potom koukněte. Devátý tip. Soustředit se na podání. Ten servis je hodně důležitý v každém zápase a pokud nám to nejde a děláme z něj chyby, tak jsme víc a víc unavení, více v depresi a soupeř to má velice snadné. Jak to říkám v každém videu na téma podání, doporučuji hrát první podání jako druhé, více na jistotu s větší rotací. Díky tomu uděláme méně chyb, uvedeme ten míček minimálně do výměny a potom si tu výměnu můžeme třeba vítězně uhrát. Pokud hrajeme tak, že první servis snažíme o velkou ránu, tak možná jednou z 50 dáme ESO, ale většinou uděláme chybu a potom na to druhé podání naše volnější si soupeř bude víc věřit a spíš nám takový balon utne a vyhraje. Takže proto doporučuji hrát první servis spíš volnější, s větší rotací, dostat ho do výměny.
A potom v průběhu zápasu, když získáme třeba větší jistotu, tak můžeme ten servis zrychlovat. A taky doporučuji dopředu se rozhodnout, kam to podání budu hrát a prostě o tom v průběhu podání už nepřemýšlet. Usnadní nám to provedení samotného podání. 10. tip, return, stejně důležitý jako podání. Pokud jej hnedka zkazíme, tak to má soupeř velice snadné. U toho returnu doporučuji vlastně všechny ty body, které jsem zmiňoval před chviličkou. Dopředu se rozhodnout, kam ten return budu hrát. Třeba křížem, anebo do slabšího úderu soupeře. Jít hodně do kolen, udělat split step, nedělat žádný velký nápřah, nesnažit se o velkou ránu, hrát ze spodu nahoru a hodně projít ten úder, jak to u returnu správně má být. Tím pádem uděláme méně chyb, dostaneme míč do výměny a opět si můžeme tu výměnu uhrát. Pokud je pro vás toto video přínosné, tak můžete podpořit moji tvorbu a moje další videa pomocí tlačítka díky tady dole pod videem, anebo pomocí předplatného, díky kterému potom získáte vy několik výhod. Pokud vás zajímá předplatné, tak odkaz hodím tady dolů do popisu videa. A je tu ten extra tip, který je si myslím ten úplně nejdůležitější. To, že nám to nejde, je o hlavě. Takže nekomplikovat si ten stav, že nám to nejde tím, že se budu rozčilovat nebo že budu negativní. Můžeme se pokusit s tím něco udělat, anebo se právě rozčilovat. Já doporučuji tu možnost s tím se snažit něco udělat. Myslet pozitivně, hrát to tak, jak jsem říkal, vzít si těch 10 bodů a snažit se je implementovat. Nepůjde nám to. Není to o tom, že se nám podaří všech těch 10 bodů prostě zapojit a najednou budeme hrát dobře. Rozhodně ne. Je to boj, je to prostě fakt náročný se z tohoto dostat, že nám to nejde. Ale těch 10 bodů nám může pomoct. Ale nejvíc nám pomůže právě ta pozitivní mysl, soustředění se na každý další balonek, ne na to, že ten předtím jsme zkazili. Fakt to brát pozitivně a jít míč po míči a snažit se s tím něco udělat. Tenis je hra hlavy, prostě psychiky. A je možnost, jak jsem to říkal na začátku, že ten soupeř přestane mu to jít, začne dělat chyby a my máme šanci takový zápas vyhrát. A uznejte sami, vyhrát takový zápas je daleko cennější, než když máme fazonku a padá nám tam úplně všechno. Mám tady ještě jeden extra tip. Dělal jsem video 8 rad, jak hrát v zápase stejně jako v tréninku. Pokud nám to nejde, tak právě tyto rady, které v tom videu zmiňuju, nám můžou ještě víc pomoct. Tak na video koukněte, tady ho najdete. A tady jsou další tréninková videa. Tak se mějte, buďte zdraví a čau.